Zdar lidi, tady jsou Davča Filmy a já vás vítám u nového videa reakce na druhý trailer Doctor Strange v mnohovesmíru šílenství. Ano, po Spider-Man No Way Home neboli Bezdomová tu máme další Marvelovku a je to pokračování druhý solo film Doctora Strange, neboli který ho stvárnil Benedict Cumberbatch, výborný herec. A nedávno jsme mohli vidět v No Way Home a jak víme, co se tam stalo? Ano, Doctor Strange otevřel multiverse, proto tam byly ty staré postavy ze starých dílů ze Spider-Mana, proto tam byl Andrew Garfield, Tobey Maguire a prostě ostatní. A díky němu vlastně je tohleto všechno. Já jsem Doctora Strange nemusel moc, mě nepřišel moc sympatický, v Infinity War prostě nebyl mě moc nějaký jako sympatiák, ale teď, když víme, co on tvoří, což je díky němu, tak mě přidal víc roztek srdíčku a na toho Strange 2 určitě půjdu. Kdo byl na závěrečných titulkách, tak určitě věděl, že Marvel tam vypustil první upoutávku z Doctora Strange 2 a mě to připomnělo trošku What If. Ano, kdo by neviděl What If, Marvel seriál novej, řeší se tam co kdyby třeba Killmonger zachránil Tonyho Starka a tak podobně. A je tam i jeden díl, který je věnován samotnému Doktoru Strangeovi, který vlastně se z něj stane zlej Doktor Strange. A jak jste mohli všimnout si v tom, ty upoutávce první, tak tam na konci je Doktor, vlastně zlej Doktor Strange. A ještě jsou tam ty rozpadávající budovy, je tam i Rachel Adamsová, samozřejmě i v tomto filmu bude. Která si zahraje vlastně Christy, přítelkyni Doctora Strange, a bude se vdávat, takže podobně se nebude vdávat Doctora Strange, takže ho to trošku možná bude mrzet. No, je tam hodně teorií, samozřejmě bude tam i Wong, bude tam i Baron, měl by tam být i nová Marvelovská superhrdinka, se představit kapitánka Amerika Chavez, kterou by měla stvárnit herečka Gomez. A mělo by tam být samozřejmě Elizabeth Olsen, která mu bude pomáhat, bude mu to s ním nějak asi řešit. A samozřejmě žádnou vlastně nějaká novinka to určitě není, že ten film bude režírovat Sam Raimi, který má na kontě vlastně předešlé tři trilogii s Tobey Maguirem Spider-Mana. Takže wow, těším se na něj, že vlastně po dlouhé době je zase u Marvelovského kormidla a těším se na něj. Sám říká, že ten film bude mít trošku hororový prvky, tak uvidíme, ten trailer vypadal trošku temně, ten první. Já se na něj bohužel nedělal reakci, protože jsem ho viděl v kině a vy určitě taky, takže mě to přišlo trochu zbytečné. A já nebudu zdržovat, kolem toho filmu je hodně velký poprask, zase se řeší, kdo by tam měl být, sakra. Otevřel jsem multiverse, kdo tam bude, měl by tam být Fantastická čtyřka, měl tam být X-meni, měl by tam být Illuminati, měl by tam být Tom Cruise alias Iron Man, měl by tam být Deadpool, měl by tam být i kapitánka Carter, jo, prostě je to zase kolem toho velká bublina, zase se to nafukuje. A podle mě je to zbytečné, zase se stejně to uvidíme a nechme se sakra překvapit. Stejně jako u Spider-Man No Way Home, jo. Než jsem šel do toho kina, tak jsem to i docela tušil, že tam byl, protože ty lidi kolem toho měli takovej hype a prořekávali se, já nevím, nechme si to vychutnat, samozřejmě ty spekulace budou čím dál víc a uvidíme. No nic lidi, já nebudu zdržovat tuhletu multiverzní jízdu s Doktorem Strangem, s Elizabeth Olsen, si snad užijeme, já nebudu zdržovat, jdeme na druhý trailer, jdeme na to. Total film. Každou noc sním ten týž sen. A pak... Šílenství! Začne noční můra. Udělal jsem, co bylo třeba, abych ochránil náš svět. Všechno ovládat nemůžeš, Strange. Režie Sam Raimi. Otevřel si brány mezi paralelními světy. Nemáme to na bot i strašně může projít. Co víš o paralelních světech? Víš, že o nich měl teorie. Věřil, že jsou nebezpečné. To měl pravdu. A je to tady, vole. Lidi! Je mi líto, Steve. Je to jako od Ivy, vole.
Dnes tu neujdeš. Tom Cruise? Měli bychom mu říct pravdu. Kurva! On je tam, je tam! Ty, nos! Čo, tam fakt jenom profesor X. Trošku se to zvrtlo. Zlej. Ty král, to je nálož! Ano. Asi za hrdinu. Ze mě udělali zločinci. Druhá varianta. To mi nepřijde fér. Ty krávo! Neskutečný! Strange! Zombie! Wow! Ty vole! Tak to ne! Vidíte pomůcky než. No. Ježišu Maria. Tak po novej home mám na další film veliký hype. A tím je Doctor Strange 2. Omotal si mě kolem prstů. Wow. Vážně super. To byla nálož, ty vole. Bylo to tak rychlý, že se to musím pustit znova, protože... Ty krávo neužitelný. Když přijdu hned k věci, samozřejmě potvrzuje se to. Patrick Stewart neboli Profesor X, ten dědeček na vozíčku plešatej, který ho známe hlavně z X-Menů, z Wolverina, se opravdu vrátil a je v Marvel světě. Wow, super, strašně moc super, pohlase, samozřejmě jsem to viděl se s tím dubbingem, ale od začátku mě to bylo jasné, když jsem slyšel jeho hlas a když jsem viděl těch pár křesel, co tam je a teď jako tam vedou ty Ironmany, ty různý varianty Ironmanů, samozřejmě určitě tam bude i podle mě už Tom Cruise, tím je už to taky možná potvrzený a viděl jsem tam několik křesel, bo chví komu to bude patřit, jestli opravdu těm iluminátům, který jsou vlastně v Marvel komiksech velice známý, anebo tam budou třeba nějaký nový, třeba Profesor Doom, jsem si myslel, že tam trošku jsem viděl ten obrys, ale nejsem si vůbec jistý, nechám se překvapit, podle mě budou další poutávky, které nás tomu budou vlastně možná víc pobouzet a určitě budou na Instagramu další teorie, kdo by tam teda mohl být. Samozřejmě chvíli jsem si myslel, že tam byla i kapitánka Marvel, jak tam přiletěla. Trošku mě to připomnělo spíš kapitánku Marvel, nejsem si teď jistý, nechci to nějak řešit, ale ten trailer vypadá pusky. Jde vidět, že Benedict Cumberbatch si tu roli strašně moc užívá a jde vidět, že půjde do tuhého, jo. Viděli jsme tam několik variant, ať je to zlá Wanda, která vlastně jde vidět na Wandě, že furt má takový ty psychický problémy, že se nevyrovnává s tím, že Vision vlastně je mrtvý a její děti vlastně zmizely taky a bude to chtít nějak zvrátit, ale podle mě už je trošku zase ruplo kvůli, bude tam je trošku ty psychický problémy, nevím. Takže tam možná uvidíme dvě varianty, zlou a hodnou Wandu, jak jsme mohli vidět. A pak tu máme i Doktora Strange, který tam bude mít podobně víc variant. A jsme viděli zlýho Doktora Strange, a jsme viděli na konci zombího Doktora Strange. Ano, že by se rozrostli zombíci, že by tam byla další odkaz na nějaký díl, What If, to uvidíme. Ale ten What If, co zase hodně připomínal, viděli jsme tam svatbu, jak se McAdamsová dává, takže a ten Doktor Strange takový ten smutný pohled. Já nevím, o co se zase pokouší, nevím, ale vypadal ten trailer strašně moc dobře. Sam Raimi, wow, to záběrování taky skvělý, kde vidíš, že se tam bude cestovat do různých dimenzí, vlastně multiverse. Viděli jsme tam, že jsou v dinosaurech, pak jdou do nějakého víc animovaného, takového toho světa kreslenýho, jak tam jsou ty kostičky. Bude se prostě skákat z jednoho skoku do druhého a já jsem moc vydavý, hlavně na Patrika Stewarta, který mě překvapil. Já se divím, že to tam dali a i ty Ironmany, ty varianty, takže jsem na to zvědavý, co oni vymyslí. Myslím, že Marvel nás ohromí až v kině, protože tohle myslím, že je jenom začátek té nálože a myslím, že v kině naopak vypouchne a myslím, že Sam Raimi určitě udělá dojem už tím trailerem a udělá ho ještě větší dojem v tom kině. Takže i Wong tam vypadá dost zraněně, co se týče, myslím si, že Wong umře. Kdybych si nechtěl sázet, ten film jde do kina 4. května. 4. května bude mít 2 hodiny, to je docela málo, jsem si říkal, že bude mít víc než přes 2 hodiny, ale to je jedno, ale jde vidět, že Wong podle mě umře. Podle mě tam určitě jedna z těch postav umře, protože přijde mě ten trailer fakt jako hororovej, takovej ten temnej a nepřijde mi, že bude nějak extra vtipný, jo. Si myslím, že se tam nebude nějak žertovat, protože tam fakt jde vidět, že se jde do tuhého.
a těším se na to moc, když jsme tam viděli tu sochu doktora Strange, prostě nějak se všechno zmrtlo, jak bych řekl, zlej doktor Strange, a nechme se překvapit. Jsem zdravý jinak Ameriku Chavez, herečku Gomez, která tam zatím tom trailerem měla jenom se dvakrát nějak představila, jak tam upozorňuje doktora Strange na tu chobotnici, a pak i, která taky byla od If, připomínám, a pak i je tam měla nějaký takový menší slow motion akci vlastně, kdy ona zasahuje, takže se na to velmi na nic vydávám, myslím, že tam nebude mít zase tak velkou roli, i když, co víme, ale na to, že má ten film 2 hodiny, tak myslím, že nevím, podle mě nám jen představí a podle mě třeba někdy i solo film, kdo ví. No nic lidi, tohle byla moje reakce, já říkám, jsem s ní unešenej, bylo to moc rychlý, musel se to pustit jednu, ale byla to nálož, slyšel Patrika Stewarta, jeho teda český dáminka, se to pustím ještě s titulkama, tím se to možná i potvrdím, ale wow, prostě mě to ten film strašně nahypil a těším se na další Marvelku, čím dál víc nás překvapujou a moc se těším. Benedict Cumberbatch, že vidět, že se do té role opravdu žil, hodí se mi do toho a víc mě přirostl k smíčku jako Doctor Strange. Uvidíme ty jeho noční můry a uvidíme, těším se i na ní, jak bude vycházet s Elizabeth Olsen, jaký bude mít mezi ní vztah. A je vidět, že se tam jde hodně do krve a bude se válčit s multiverzem. Takže těším se na to i na svýho Doktora Strange. Wow! Tak jo, lidi, tohle byla moje reakce na druhý trailer Doktora Strange, mnoho vesmíru šílenství. Napište mi se ani do komentářů, co vy, jak se vám trailer líbil, co si o tom myslíte, jaký máte různý teorie. Já si to rád počtu, když tak podepíšu. Dejte mi like, odběr, sdílejte a u dalšího videa, kdy bude recenze lidi na film, který vám dlouho slibuju, není čas zemřít, ano, poslední díl s Danielem Gregem alias Jamesem Bondem, takže tak pak na něj klikněte, když tak, až ho vydám. Dáš čas, mě se s váma loučí a zdar.